Ahoj, jmenuji se Dáša a dneska bych vám chtěla ukázat základní techniku šití. K šití je potřeba nit, která je dlouhá 4násobek obvodu toho, co obšíváme. Já šiju vždycky jednou nití a 2 jehlami, které si navleču vlastně na každý konec té nitě. Před šitím si nit srovnám, aby byly ty konce na obou dvou stranách stejné. A můžeme začít šít. Dám si díly k sobě, píchnu do nějaké dírky jedné, tak druhou jehlou hned do vedlejší. A můžu začít šít. Tak, mám na to takové pořekadlo, zadní dožene přední a předeženej, pak se vždycky jehly mění. Takže zadní dožene přední a předeženej. A utáhnu. Jehly vyměním, zase vezmu zadní, dožene přední a předeženej. A zase utáhnu. A takhle se to vlastně střídá až po celou tu dobu toho obšití. Je potřeba dát pozor a utahovat nejlépe každý ten steh. Steh potom vypadá líp a navíc snadněji odhalíte chyby. Jo, utahování v podstatě té nitě je základní předpoklad vlastně k tomu, aby ten steh byl hezký. V podstatě se jedná o dvojitý stehovací steh, akorát, že já končím těma 2 jehlama takhle nahoře. Není to klasický sedlářský steh, ale mně se tady tímhle stehem dobře šije, nebo tímto způsobem se mi dobře šije, protože vlastně vidím obě 2 ty nitě a je to menší pravděpodobnost, že se někde zamotám. Takže takhle vlastně obšívám celý ten výrobek, celý ten okraj, který vlastně potřebuju obšít. Osobně šiju nitěma, které jsou buď 0,8 mm tlusté nebo 1 mm. Mám to ráda, to šití je takové výraznější, ale samozřejmě je možné šít i tenčími nitěmi. Steh je dobré utahovat vždycky pod tím palcem, tím si zajistíme to, že si tu kůži nenakrčíme a že ten steh bude skutečně jako rovnoměrně utažený. Tady tu niť, tu přední, si vždycky takhle podržím, stáhnu, abych vlastně nepíchla do té nitě a nedělalo mi to potom paseku. Můžete si to šít samozřejmě i jiným způsobem, ale doporučení je, šijte to neustále stejně a ten steh vypadá pořád stejně. Ať už nakloněný na jednu stranu nebo na druhou. Jo, když bych si to držela jinak, nebo kdybych byla levák, tak bych samozřejmě používala jiný sklon. Jo, ale pořád, ať je to stejné, ať ta technika šití je neustále stejná. Když už máme ušitý poslední steh, tak můžeme šití ukončit. Dělám to tak, že ten poslední steh už provlačuji jenom přes tu jednu vrstvu, případně někde mezi materiál, tak, aby se ty nitě sešly mezi tím materiálem. Zauzluju, takhle 2krát obtočím, je to voskovaná niť, tak ať to pěkně drží. A ještě jednou,
dvakrát obtočím a utáhnu. Tak a poté, co vlastně je tam udělaný ten uzel, tak ten uzlík a nitě schovám někde mezi ten materiál. Pořádně ho zatáhnu, takže už není vidět. A ten uzlík, co tam je, můžu rozťukat. A konce nití ustřihnout. Tak. Já to vlastně mám ráda takhle, to zakončování, kdy tam není vidět to zdvojení stehu. Takže ho používám vlastně kdykoliv. Je to jenom možné. Ať už šiju tašky, peněženky nebo boty. A přestože to moc nepoužívám, tak vám ještě ukážu i to zdvojené zakončování, kdy se nedělá uzlík. Takže takhle si šiju tuhle hvězdičku. Tady je ten poslední chybějící steh. A teď právě zdvojím tady tyhle ty dva stehy. Jo, vybrala jsem si to zrovna takhle jako naproti, aby to mělo logiku. Takže tyto dva stehy vlastně prošiju ještě jednou. Tak. No, tyhle dva stehy jsou vlastně zdvojené. Konce nití ustřihnu. A zatavím zapalovačem.